Přátelé, já vás zdravím spíš u takového kratšího vlogu. Dneska mi se stala taková nemilá věc, a to, že s mým voze Škoda Rapid usídlila kuna lesní. No, kdybych měl dýzla, tak možná kuna skalní. Já vám teď ukážu, jak jsem to poznal. Už se tam vyskytovala nějaký ten čas a já pro týhletý sketě musím začít nějakým způsobem bojovat, protože boj s kunou není jen tak jednoduchý vyhrát. No, použiju na to svou takovou vlastní metodu, kterou jsem nazval Sentinel Vanilla. Nemusíte ji aplikovat, možná, že to fungovat nebude. Jsou takový tři úrovně výskytu kuny. Ta první, ta je nejjednodušší, taková ta první kategorie, a to je to, že máte opatlaný motor od ťapiček a plných chlupů. To se ještě nic moc neděje, protože kuna vám pravděpodobně nic neudělala. Ta druhá úroveň, ta už je o něco horší, to když otočíte klíčkem a auto prostě nenastartuje a je konec. No a ta třetí, když vám je nakouše a vy zrovna předjíždíte kamion a ono vám to chcípne. To už je horší. No a teď se podíváme, jak poznáte, že vaše auto naštívala kuna, což je docela jednoduchý. Otevřem si pochopitelně víko motorového prostoru. No a tady je ta zkáza, teda ona nic nenakousala, ale podívejte se sami. Tady kuna evidentně byla, protože už před týden jsem tady otíral ťapičky. To bylo tady celý potěpaný, teď je to méně, je to takový rozmazaný, ale evidentně se té kuně tady líbí, sketě jedný. No a potom tady byly ještě, ono je tady špatně asi vidět, ale tady na tom, na téhle protihlukové ochraně byly chlupy. Tak lidi používají různé techniky, jak vyhnat kunu ze svého vozu, různý psí, tygří, kočičí chlupy, trusy, různý spreje. Já si myslím, že tyhle ty metody moc nefungují, protože kuna je docela dost chytrý zvíře, dokáže si přinést i vejce v tlamě. Mimochodem, to jsem já v brouku měl, že si kuna vzala vejce, dala si ho do tlamičky a dala mi ho mezi blatník a baterie, tam ho nechala, ale nic nepřekousala. Taky dost často čtu, že lidi používají tyhle ty WC bloky na záchod a dají je tam a kuně to asi nevoní. No, mě taky ne. Ale já tam tyhle ty bloky moc dávat nechci, protože když z toho auta vlezu, tak bych byl cítit, jako bych měl rande s kosmetičkou sanitární keramiky, což by v mém případě vlastně ani nebylo na škodu. Takže tyhle ty bloky fakt asi ne. No, podíváme se na to dál. Tak já si ten motor, respektive ten kryt toho motoru, nejdřív trošku očistím, abych, to už jsem dělal ale minulý týden, abych poznal, jestli kuna bude mít opět další choutky. To je takový základ pro tu identifikaci, jestli ta sketa sem bude chodit znova. A to ještě vezmu vodou. Tak, trošku vody a nyní budeme aplikovat mojí metodu. A co použiju já? No, ono to teda nemusí fungovat, ale z vlastní zkušenosti vím, že mi to u Brouka fungovalo a tady dočasně přes půl roku u Rapida taky. Je to tohle. Vůně vanilka. No, prostě narvu celý auto vanilkou a uvidím, jestli se to paní kuně bude líbit nebo ne. Už to mám totiž docela dost. Tak já mám hotovo, vanilka je instalovaná, uvidíme, jestli to bude fungovat. Vypadá to takhle. Takhle jsem to tady zašmodrchal, ale drží to hezky pevně. Ona fakt kuna nemá ráda aromatické věci, to je přece jasná věc. A jej musím dostat, sketu jednu, ta musí prostě z toho auta pryč. Nemám jí rád. No a je hotovo. Já vám dám tak za 10 dní v nějakom z dalších následujících videí vědět, jak tohle tam moje metoda funguje. A jestli vůbec funguje. A jestli se tam ta kuna zase neobjeví. A hlavně, ať mi nic neprovede. A to je asi všechno. A jestli se vám moje krátké video dneska líbilo, tak mu dejte like, anebo dokonce i odběr. A já se budu těšit příště.